Dobrý den všem posluchačům, posluchačkám a posluchačatům. Já vás vítám u třetí sezóny osmého dílu Epliště podcastu. Za mikrofonem slyšíte mě, Tomáše Svobodu. A mě, Petra Škutu. Ano, jsme tady ve dvojici. Máme připravená dvě témata, jeden tip. No a za náma už je tři čtvrtě hodiny povídání v nesestříhané verzi. Takže pokud nás podporujete, tak si můžete poslechnout. Co se týče sestříhané verze, tak tady máme ještě komentář od Fantoma Semana. Fantomasman, To je pěkná přezdívka na Twitteru, respektive sítě X. A on nám psal, a proč se těší na alternativní platební systémy. Má 13 letou dceru a má svůj účet s platební kartou. Ale Apple Pay využívat nemůže, Až od 16 let. Takže volal na podporu, žádal, prosil uh, změnu uh, jejího věku, ale Apple to nechce změnit a asi se to vlastně dalo předpokládat, protože Apple v tomhle tom je jako velmi neústupný. Tam jako věřím, že nějakou takovouhle změnu po něm chtít nikdo uh, moc nemůže. A je zajímavý, že mu vlastně i odepisovali poměrně jako podrobně, že v různých zemích je to nastavení různě. No, jestli na to Petře koukáš, tak je vlastně zajímavý, že někde je 14, někde 15, někde 16 let. Je ta hranice vlastně. To jsou ty zákony. Jsme sice EU, zákony. ale všude je to jiné. Tě. No. Takže u nás je to prostě těch 16 let. Uh, nebo je to tak, je to u nás 16, v Česku 15, ne? ne, je to 15 let, tak 15, a na Slovensku je to 16, to je zajímavý, protože Fantomasman je ze Slovenska, takže tam je to 16, u nás je to 15. A já sám jsem teda ještě tady to nezjišťoval, nevěděl, takže to nás asi taky čeká, pokud jako dětem no, pořídíme platební kartu a budeme chtít nějakým způsobem řešit účty, tak až od 15 let. Není to teda jako zbytečně jako vysoko ta hranice, Petře? Těžko říct, jo. Máme na to nějaké ty zákony, ono se to samozřejmě dá obcházet různy, různými způsoby. Jako sež ve státě, kde lidi lobují za to, aby do ústavy bylo zaneseno právo platit hotovostí, takže. Hmm. <laughs> to, je, to je asi to, no. co ti k tomu řeknu. No, uh, Fantomas Fantomas řešil jako poměrně jednoduše. Založil dceři Google účet <laughs> a tam jí rovnou dal že je 23 let. Takže. To je co zajímavý. A čeká teďka na to, až přijde Google Pay jako alternativní platební metoda přímo do Apple, což by měla, teoreticky, že my jsme se tady o tom bavili vlastně minule, že od iOS 17.4 tam budou ze strany Apple právě tady ty ústupky, který si vyžadonila na Apple Evropská unie, takže nebudou jenom alternativní obchody s aplikacemi, ale i alternativní třeba platební systémy a Google Pay by mělo jít používat i v iPhonech. Tak je to zajímavé řešení, vím, že i známí to takhle řeší s Google účtama, že hodně tam jako handlují s tím věkem, protože je to taky omezovaný. A je pravda, že to je takový jako trochu možná asi nedomyšlený. No. Já si myslím, že v dnešní době od 15 let mít platební kartu je prostě možná i jako pozdě, že spousta rodičů to řeší dřív u těch dětí. Je to tak, ale tak můžeme to řešit bitcoinem nebo revolut. No já nevím, jak má revolut pravidla nastavené. Tě. No vidíš to, tam je taky možná určitě nějaká hranice. Takže je to všechno omezované. No dobře, tak to byly komentáře uh, v rámci uh, v rámci reakcí. Jinak, uh, co se týče recenzí, napište nám nějakou pěknou recenzi. Další dobu žádná nebyla. Ať už v Apple Podcastech, anebo na Spotify to nejde. Tam, tam se dávat hvězdičky. jenom ty hvězdičky. Text, text tam přidávat nejde, ale v Apple Podcastech se těšíme. Já to pravidelně sleduju a, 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 a jako modlím se, že tam přibude nějaká pětihvězdičková, ne, ne nějaká jiná. Tak No, a předtím, než se vrhneme na ta témata, tak si musíme říct, kdo jsou ti naši podporovatelé, co naší podporou získáte a jak nás podpořit můžete. Posloucháte rádi epište podcast a chcete nás podpořit? V Apple Podcast dejte odebírat nebo se přidejte na Patreon. Podporovatelé dostanou jako nesestříhaný a necenzurovaný podcast s bonusy navíc. Patroni. Aleš Slabý, Kamil Procházka, Luděk, Miroslav Netolický, Ondřej Rajnet, Petr Rimeš, Robert Martinka, Vláďa Štíbr, Stíra Dobrovský, Erik Bača, Jaroslav Hubička, Jaroslav Trtílek, Josef Bláha, Karel Hříbal, Ladislav Srb, Lukáš Trnat, Lukáš Toman, Lukáš Gregor, Michael, Mikronik, Mároš, Martin Holub, Martin Jelínek, Martin Krkavec, Michal Stehlík, Pavel Vavřínek, Petr Řezníček, Roman Tomas Sedlar, Tera, tom Kocian, Tomáš Kočí, Vlastislav Došek, Zdeněk Vízek, Čuris, Šimon, Jakub Král, Marcel, Marian Vorel, Ondřej Matoušek. Děkujeme. Jak uživatelé používají svůj iPhone? Dost rozdílný dá se říct, že jo? Protože my na to můžeme mít nějaký svůj pohled, který většinou se hodně liší od pohledu běžného uživatele. Aspoň takový mám pocit já ze seba, a, a i z tebe, Petře. No, asi jo, hele. asi asi hodně jo. Ty jsi to nakousnul, tady to téma, nějak jsi jako něco tam napsal a já jsem k tomu přihodil svoje nějaké zkušenosti z kurzů, protože jako dost často se tam opakujou různé uh, nějaké jako žádosti, co nastavit, co vlastně ty lidi neví, co ví uh, a co řeší nebo co neřeší. A to je taky vlastně zajímavé, že dost jako stejné věci tam jsou pořád. Já jsem jako to napsal do toho trela z toho důvodu, že se mi to stalo už za poslední týden po třetí, že někdo s iPhonem začal brblat, že iPhone jako špatný, že teda jako čekali od Apple víc. A vlastně jsme přišli na to, že není iPhone špatný, ani jako že by něco bylo špatně se službami od Apple, protože ti lidi přešli z Androidu a nezbavili se těch návyků Androidu a neuměli si vlastně ten iPhone nastavit, jo? což my tady dost často říkáme, jak je všechno jednoduché a ten Apple je přívětivý a tak dále. Ale jako přemýšlím, jestli dělá, nebo nevím, kde, kde se stala chyba, že vlastně ti lidé dost často přenášejí svoje zvyky, návyky a služby, včetně Google účtu a Google ekosystému z Androidu na iPhone a ano, potom logicky to nefunguje úplně stoprocentně. Hmm. To máš pravdu. Mě teďka vlastně dneska i, tak mi volal člověk jeden po druhý, nebudu ho jmenovat, možná nás i poslouchá třeba, a on se rozhoduje mezi Samsungem a iPhonem a dneska, jak jsem to pochopil, tak už se rozhoduje jenom mezi iPhonem 15 a 15 Pro. S tím, že já nejsem samozřejmě jakoby objektivní rádce ve smyslu té první otázky, jestli Samsung nebo iPhone, že jo? takže já akorát jsem mu vyjmenoval výhody toho Apple ekosystému a toho, proč koupit ten iPhone a proč ten Samsung nekoupit. A teďka vlastně dneska, co jsme se bavili, tak mi říká, já bych radši tu patnáctku a chtěl bych od vás slyšet, že to je jako dobře. No, ale tak jako říkej to člověku, který ho neznáš. Já jsem se ho nejdřív ptal na pár věcí. A pak mi stejně vyšlo, že lepší bude, když on si pořídí 15 pro, protože on ten telefon chce používat dlouho. On říká, já to nemám, abych to měl rok, dva a pak ho nahradil, ale abych ho měl třeba pět let i další dobu. A on říkám, no tak jestli pět let, tak rozhodně bude lepší ta vyšší investice do 15 pro, protože to je telefon, který vydrží díl. I co se týče nějakých, nějakého focení, tak to jsem mu vysvětlil, proč a dalších věcí a že ten cenový rozdíl už nemusí být zase tak vlastně markantní, když si to srovná. Tak loučili jsme se s tím, že se mu vlastně moc neporadilo, protože on byl rozhodlý pro tu 15 a teďka mu to začalo vrtat zase víc hlavou, že teda 15 Pro. To je dobře, že jsme mu takhle jako radil, protože kdyby si nastudoval, že Samsung má dneska 7 let podporu u Samsungu Ultra, tak to by mu zamotalo hodně hlavičkou. <laughs> Ale on nechtěl ani Ultra, co mi bylo řečeno. Já si myslím, že, že to se řadě, pardon, váže k celé té řadě S24. Jo, asi, asi jo, no. Ale chtěl ten, ten, nižší model, tam zas nevím, jak je to s tím, že vydrží ten hardware jako třeba 5-6 let v nějaký slušní kondici, toho jsem přiznám, že nevím. A u toho Apple si myslím, že tam je ta jistota, že těch 6-7 let jako to vlastně vydrží i po té softwarové stránce, že i po těch 6-7 letech to bude fungovat jako poměrně rychle, si myslím. Takže jako stejně jsem mu řekl, že prostě že jsem u Apple asi 15 let a že jako Samsung mu doporučoval vlastně nemůžu. Spíš jsem ho ještě tak jako trochu pohánil, no ale tak jako hele, to bych nemohl. Co tebe čekat, já. že? objektivně. to určitě Čekat. No, mě třeba naštvalo, protože já jsem zvyklý na Face ID, že to funguje do fakt desetiny sekundy, že jo? Švihnu prstem, odemknu telefon, hmm. ani neřeším, jestli mě to ověřuje obličej nebo ne, protože jako to že Jsou situace, kdy třeba vylezeš z koupelny a ono moc nefunguje. No dobře, ale po většinu času funguje. A u toho Samsungu, když to děláš, tak fakt musíš přímo na to. A to mě nejvíc štve, že máš telefon X položený sekund. a prostě Face ID nefunguje. Musíš se nad něho nahnout, aby tě viděl aspoň do nějakého úhlu a to pro se, hodem, se nahnout, což stač ID jo, no. nebylo potřeba řešit tady tyhle věci. Ale můžeš to i trochu jako křivě dávat a tohle to, hele mě to jakože nevadí, už jsem se nějak to zvyknul, ale říkám u toho Samsungu mě to zarazilo, že prostě fakt čekáš třeba tři sekundy, než se něco stane, jo, což jako a vlastně vždycky. Takže to mi přišlo dost jako nepohodlný. No, každopádně, proč teda vůbec tady to téma máme a pojďme na ty konkrétní nějaký příklady. Jo. Ty jsi říkal, že hodně mm. teda uh, lidi, lidi používají vlastně Google aplikace je to tak. iPhoneu, i když by nemuseli, protože Apple na to má nějaký vlastní řešení, který většinou je samozřejmě pohodlnější a provázanější ze vším. Tak kromě těch Google aplikací, tak co je takový jako nejčastější z tvojí strany? Co tam... No to na to všechno souvisí s, vlastně. s tímhle právě, jako že oni přejdou třeba se střenice jo má teďka iPhone 12, a, protože nechtěla nic nového a má omezený budget a prostě ne každý si chce kupovat telefon za 30 tisíc jako my tady blázni. A přecházela z Androidu a která vytvořila si Apple ID, protože to musíš mít, že jo, ale má to na Gmail. Ale všechno ostatní má přes Google, jo? takže Google fotky, Google kalendář, Google kontakty a ono jako, uh, fungovat to funguje, ale ne úplně dobře, protože když si třeba posíláme vizitky, tak tam jsou jako nějaké divné kiksy, se tam dějou, uh, když já potřebuju poslat jí něco do kalendáře nebo ona mě, že třeba teďka bude mít svatbu, tak mně to přijde jako iCall, jo, že si to musím vykliknout, že mi se mi to ani jako nevyskočí, protože já mám iCloud kalendář, ona má Google kalendář. Kdybychom měli Google Google, tak mi to tam vyskočí jako notifikace. Kdybychom měli iCloud iCloud, tak to vyskočí jako notifikace. Ale tím, že si to posíláme mezi dvěma světy, tak vlastně mi to přijde jako pozvánka e-mailová. Neříkám, že to je nezastavitelný problém, ale právě potom v těch lidech to budí dojem toho, že vlastně to jako nefunguje tak, jak by mělo. Jo? A nejčastější boj, který bych zmínil, je ne to, že mají na Gmail, Gmail appku, protože nemají, nebo neznají ani jako možnost možná nastavit v mailu jako Google Mail, jo? nebo Gmail, ale to, že prostě nadávají, že ten telefon je strašně hloupý, že jim tam furt vyskakují nějaké warningy, jako upozornění, že něco nefunguje, no protože všichni mají ten základní iCloud a tam dneska, když uděláš zálohu telefonu, tak už tam prostě nenadspeš ani žádnou fotku nic, protože prostě většinou to zežere kompletně těch 5 GB, co je free a pak seš jako namidnený jak blesk. A potom se mě všichni ptají, proč teda jako ten Apple je jako jenom pro bohaté lidi, že musí furt jako platit něco, jo, protože mají pocit, a já jsem si to nikdy nevšiml, Protože já mám Apple One a tím pádem to na mě nikde nevyskakuje. Ale u té sestřenice se jsem to viděl na vlastní oči, že ona zaplala aplikaci hudba a vyskočila tam na ní, že si má zaplatit Apple Music. Hmm. Jo, A to já si nespomínám, že by to tak kdysi bylo, jo? že by ten Apple tak tlačil ty lidi do těch placených služeb. Nebo bylo to tam tak? Já, já fakt si to nespomínám a tím, že mám Apple One, tak já to nevidím, tyhle věci. Hmm. to je pravda, to já taky nevidím. Asi to jako je logický, že Apple chce po těch lidech, aby si to zaplatil, aby využívali ten plný potenciál. Samozřejmě pro ně je dobře, že to jsou to další peníze pro ně. A je pravda, že taky tohle neznám, protože v momentě, kdy přišlo Apple Music, tak já jsem to začal předplácet. Hmm. To samý vlastně, iCloud, tak těch 5 giga, to <laughs> prostě hned nad tím, takže to už taky platím jako strašně let. A vůbec jako si tady to neuvědomuju. Ale vlastně je zajímavý, že lidi, co mi chodí na kurzy, tak ve většině případech, třeba 95% lidí, si platí iCloud Plus. To znamená, má tu placenou variantu. Takže... Ale musíme říct, že to je pražská bublina, že jo? Možný to je, možný to je, jo. Ale vlastně počítaj už s tím, že budou platit. Já vždycky si z toho jako dám sranu, říkám, no a teďka budete platit vlastně do konce života, pokud do toho Apple nepřejdete pryč, tak každý měsíc budete platit. A všichni tak nějak vlastně řeknou, jo, my prostě víme, jako jo, počítáme s tím, problém s tím, jako vnitřně žádný nemáme. Takže takhle to zvládne, jako těch 5 GB ale taky už jsem viděl několikrát hlavně u lidí, který to opravdu moc nepoužívají přejdou na iPhone iPhone mají jako jediný Apple zařízení a mají v telefonu 20 fotek protože prostě neřešili přetahování fotek vůbec, žádných údajů vlastně nic, Je jim to jedno i takový lidi jsou a s těma 5 GB asi vlastně vystačí udělej zálohu telefonu, tam jim se žere třeba giga a 4 GB pořád mají. A teďka se dá předpokládat, že třeba 2-3 roky s tím vystačí, protože jsou to velmi nenároční uživatelé, kteří mají ten telefon na volání. Jednou za týden si udělají jednu fotku a občas si s někým napíšou přes WhatsApp. Tak na tohle nepotřebuješ iPhone teda. <laughs> <laughs> na to nepotřebuješ iPhone. Na to nepotřebuješ desítky iPhone. Tisíc. Ale co se týče... No ale jako co se týče toho zabezpečení, tak třeba když si koupíš iPhone SE, že jo, máš telefon, který jako ti vydrží jako dost dlouho, máš v něm uh, Apple Pay uh, a je to telefon, který prostě starý. je starý, ale nějakým způsobem ctí nějaký tvoje soukromí, což taky dost lidí jako řeší. Což mi přijde jako ta hodina. Vůbec, Toto zase, to zase nějaká tvoje bublina. Tyjo. Já nevím, no, ale, ale jako tak. Já mám Já kolem neříším, sebe lidi, protože... kteří, když argumentují tím, že UP platí, protože prostě je to bezpečné, tak jim řeknu, a co si na mě vezmou? To je nejčastější jako argument. Hmm. Co si na mě ten Google vezme? Jako, jo. To je taky dost lidí tady, ale jako fakt mě pořád překvapuje, že je spousta lidí, která řeší polohové služby. Kdy vlastně všechno vypínají? Hmm. A pak jim, pak jim to nefunguje, že jo, ty aplikace. Hmm. Jo? Neslyšeli o BTS-kové triangulaci, kdy vlastně pomocí signálu operátora, není, není to jako u GPS, že tě určí na metr, ale na desítky metrů no. tě stejně najdu. Ano. Jo, a že jo, Google jako takový tak používá každý a ten jako v tobě ví stejně taky hromadu věcí a to jim je trochu jedno, ale polohové služby prostě nechtějí, aby bylo vidět, kde oni se s tím telefonem pohybují, tak to mi někdy přijde vtipný, takže tam je jako vždycky lámu a říkám, jako je to vůbec neřeší. A ať to využívají, protože dost těch aplikací to používá, ty funkce pak jsou pohodlnější. A, no dobře, takže to je teda iCloud a vůbec nějaký Google služby, které tam jsou. Mě třeba jako překvapilo, už jsem o tom mluvil, že Samsung má řešený cloudový úložiště přes OneDrive, že jo? Protože Samsung, Samsung nic má všechno. Tam je Google, tam je Samsung, tam je Microsoft a to všechno tam... se tam bije ty jako systémy dohromady. Takže to je takový trochu nešikovný, že ty si musíš zakládat jako hromadu účtu, u Apple ti stačí Apple ID, že jo, a jenom potvrzovat ostatní služby. Jako jo, platit. ale Zase, jo, se sestřejnice má fotky na Google Fotkách, má dokumenty na Google Disku, kalendář na Google Kalendáři, kontakty na Google Kontaktech a do toho vlastně si musela založit Apple ID, protože tě Apple tě bez Apple ID nepustí vůbec do, do toho telefonu, že jo, je to jako kdyby součást toho hmm. jeho ekosystému, ale ona to nechce přetahovat, protože prostě to neudělala tak, jak se to má dělat, protože jí to nikdo neřekl, že prostě hmm. se má spustit ta aplikace přenos z iOS na, z Androidu na iOS, která mimochodem nefunguje ještě vždycky stoprocentně. Takže ta data má v tom ekosystému a teď jako jí přijde jako tomu novému živateli, že vlastně teď někdo po ní nutí jako Apple ekosystém, ale přitom ona je spokojená s těma Google věcma a nechce to jako odtama přetahovat k tomu Apple. Jo? takže i to je ten pohled toho, že vlastně i ten Apple tě de facto nutí. Jo? My, my, se strašně díváme na to optikou člověka, který v tom žije od jak živa. Jo? My to máme, já nevím, já mám 15 let na Apple, ty se žádný třeba 10 let na Apple, takže my jsme tam strašně dlouho, jo? ale ti noví uživatelé jsou třeba stejně dlouhou dobu u Google a najednou mají ta data přetahovat jako k Apple. Proč? A teď se to, jim to tam taky bije, protože tam najednou mají Google věci a najednou tam mají Apple věci a jako iPhone jim říká, hele, ty naše věci jsou lepší, ale vlastně všechno mají u toho Google a nechce se jim to přetahovat, nechce se jim to měnit, protože to je jako 30 tisíc fotek na Google fotkách, jako nechceš přetahovat do Apple fotek. Hele, a ona si to platí, ten, ty Google služby? Ne, tam je myslím 20 giga zdarma, jenom z takového 15. Jo. Takže mm. to jako je, má to v limitu. Hmm. Tak to chápu. Pak ještě vlastně tady ta psychologická hranice, kdy vlastně ona by musela to přetáhnout na iCloud, ale musela by to platit, že 5 GB zákoníče stačit prostě nebude. Takže jako chápu, že tady to asi je takový. Hele, každý to bere trochu jinak. A chápu, že jako pořád je dost velký procento lidí, který radši než by platili každý měsíc nějakou malou částku, třeba těch 25 korun za 50 giga, což jako většině běžnějších uživatelů vlastně pořád dostačuje. A pořád to není moc taky, když se ještě 50 giga dneska. No, to není, no, ale jo, než aby platili nízkou částku, tak radši prostě budou fungovat tady v tom režimu, kdy to nebude úplně pohodlný, ale prostě nějak jako ušetří. No. Hlavně, ale víš co, um, Já ti rozumím, ale pokud ten člověk za těch deset let na tom Androidu, nebo kolik to bylo, nemusel nikdy platit, protože ten Google byl dostatečně robustní i v tom zdarma ekosystému a najednou přijde na iPhone a první věc, co ho přivítá, je jenom, že mu vyskakují okna, že má, na všechno, jako že má všechno platit. Já vlastně nevím, jestli to je jako do, dobrý první zážitek. Jo? Udělají zálohu telefonu, je, došlo vám místo, pojďte si zaplatit iCal Plus. Zapne aplikaci hudba, chce si pustit písničku, je, tady Apple Music, superplacená služba. Proč? Jako, jo? Neříkám, já optikou dlouholetého Apple uživatele, který si všechno platí, podotýkám, tak se cítím jako v bavlnce a spokojený, ale když se snažím podívat očima toho nového příchozího, navíc ne z toho top tier, na to, co my dva jsme zvyklí a jak ty teďka si říkal, 15 pro ta nejlepší cesta, ale na, na cestu toho uživatele do toho nižšího segmentu těch telefonů a ještě na něho neustále vyskakuje plať, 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 plať. Možná na tom něco bude, že jsou jako překvapení. No, mě napadá Apple, jestli by to třeba neměl udělat nějakou formou uvítací obrazovky nebo nějakých ještě obrazovek před tím samotným nastavením nebo v tom nastavení toho telefonu a upozornit na to ty uživatele tak, aby měli možnost jako jednorázový nějaký volby, jo? protože vlastně chápu, že to není pak příjemný, že když pustíš tu aplikaci, že to na tebe vyskočí a nebo ani možná pouštět nemusíš, ale po nějaký době používání toho telefonu tě stejně upozorní, že jo. Hele, všimli jsme si, že prostě nepoužíváš Apple Music, proč? Máš tady prostě nevím kolik desítek milionů skladeb za takovouhle cenu měsíčně. Chápu, že ne, všechny, ne jako všechny lidi to může oslovit. Nejdo třeba používá Spotify, že jo, další dobu. Další věc. Tak tohle nemusí vůbec vlastně řešit, nemusí vědět, jak tu aplikaci odinstalovat, jak tady ty upozornění vlastně úplně zrušit a pořád mu tam vyskakuje, tak jestli by nestálo za to, prostě, aby Apple zvážil na začátku, že řekne těm lidem, hele, máme tady takový a takový služby, chceš o nich vědět víc, nebo je nechceš používat. Ale chápu zase, že možná tady to chování, prodat, <laughs> přesně, tady to chování, který ho nastavil, jestli řekne dobrý, tak budeme trochu ty lidi občižovat, ale budeme z toho mít víc, jo. No, je to tak. Další věc, co mě jako pije krev, ale tomu se nedá vyhnout, protože Google je v tomhle jako brutálně agresivní. A to včetně aplikací, které má na iOS. To, že mi jako v Safari neustále vyskakuje, jako že si mám nainstalovat Chrome, ten nejrychlejší a nejzabezpečnější prohlížeč na světě který i v anonymním režimu je schopný vlastně vás všechny šmírovat, takže tam anonymní režim není úplně anonymní. Tak to je jedna věc, ale druhá věc je, že to dělají na tom telefonu, jo? že ty zapneš třeba aplikaci YouTube, chceš otevřít nějaký odkaz v popisku videa a tam ti vyskočí otevřít v Chrome nebo v jiném prohlížeči. Jo, to je pravda. No. a ti uživatelé tím, jak nejsou znalí toho světa, včetně té mojí sestřenice, tak samozřejmě nainstalovala ten chrom a navíc je na něho zvykla z toho Androidu, jo? takže vlastně má tam potom Safari úplně zbytečně a k tomu Chrome. A teď se zase diví, jako prostě, proč to tam je, jak to, že se mi to tam otvírá, jo, kde mám prostě, a proč mi tady ten Apple, jako tady něco se Safari, a teď se jí něco, myslím, že odkazy nějaké se jí otvírají v Safari, ale něco se jí otvírá v Chromeu, protože nemá změněný výchozí prohlížeč v nastavení systému, jo, je to takové, vlastně jsem si uvědomil, že to je strašně ne-Apple, <laughs> vlastně když jak to bylo zamknuté, jo, když si vrátíme do dob třeba mých prvních iPhoneů, či já jsem naskakoval strašně pozdě s tím iPhonem 5S, protože jsem používal ty Nokia strašně dlouho, tak ale tyhle volby tam vůbec nebyly a ten systém byl tak strašně zamknutý, že vlastně tohle tě vůbec neotravovalo. A dneska, jak se to postupně otvírá i díky Evropské unii, nebo kvůli Evropské unii je spíš správné to slovo, tak ale v tom systému začíná být trošku bordel. Jo? A ta, ta, ta zkušenost toho neznalého nového uživatele je o to zmatenější, že vlastně potom se tam musí něco měnit a něco se tam vyskakuje a něco se ti otevře takhle, něco onagle. Prostě chrom jako je peklo. No, no a teď jsem to chtěl říct, že vlastně bude i hůř, že jo? kvůli Evropské unii, takže tam budou další volby různých alternativních aplikací a ještě asi možná víc to zmate ty lidi. A ty tady máš pak ještě Whatsapp, což je... Tak to je jako mor, že? To je jako prostě... Pro mě ano, aplikace, kterou já nesnáším absolutně. Ale řeší to lidi. Řešilo se tady na Twitteru, že? V minulé epizodě jsme to probírali. Velké, velké téma na Twitteru. A, a samozřejmě první věc, co udělala, že nainstalovala Whatsapp, protože na to zvykla. A potom jako se diví, že mi píše na WhatsApp, já ani nevím, já jsem ho kdysi měl, jo, ten WhatsApp, ale já jsem ho odinstaloval, to době ho nepoužívám, ale ono to tam asi zůstalo jako integrované v tom systému, že jsem ho kdysi měl. A ona se mi jako snažila dopsat na WhatsApp a já říkám, ale já ho nepoužívám a navíc ty máš iPhone a ty mi můžeš psát úplně stejným systémem jako na iMessage. A proč bych to dělal? A stejně jsou všichni na WhatsAppu. A je tahle mentalita, jako vysvětlit ty iMessage, je složitá. I z toho důvodu, že vlastně v jejím okolí jejich přátel je jediná, kdo má iPhone, takže vlastně z jejího úhlu pohledu já jsem ten zlý člověk v úvozovkách, co ji jako nutí používat iMessage, když všichni ostatní ten WhatsApp stejně mají. A špatně se mi to vysvětluje. Hmm. Nemá na vybranou, no, jako tak to bohužel je, je tlačená tím okolím. Mně je taky v občas někdo napíše na WhatsApp, já teda mám upozornění slumení, takže když se k tomu dostanu, tak třeba jednou za 14 dní to odevřu. A kromě takových těch reklamních kravin, a lidí, kteří jako absolutně neznám cizích čísel, který tam občas mi něco napíšou, no tak občas mi napíše i někdo, jako koho znám. Jo. A taky si říkám, jako proč mi píše na WhatsApp. Uh, je to, jsou to dost lidí, kteří nemají iPhone, který mají prostě Samsung, nějaký Android a podobně, ale dost je to přesně i lidí, kteří mají normálně iPhone a nepoužívají uh, iMessage, asi i z toho důvodu, protože jsou zvyklí, že prostě v okolí mají dost lidí, kteří iPhony nemají, a píšou si s nima přes Facebook Messenger a nebo přes WhatsApp. A ten WhatsApp je taková opravdu asi nejuniverzálnější aplikace používaná teďka, kde každý si myslí, že ta druhá strana tu aplikaci používá. Že? A mně se prostě nelíbí. <laughs> se já, ji nemám v telefonu a kdo mi tam píše, tak ať mi píše, ale nedopíše se nikam. Takže. Jo. Jo. Směle to zkoušejte, <laughs> ti, co máte na mě číslo, ale nenapíšete se mi nikam. A no. takhle já jsem je naučil, jako, že pokud něco chcou, tak mi musí fakt napsat na iMessage, ale většinou ti, co jako reálně něco chcou, tak stejně volají a to je podle mě nejlepší způsob, když jako doopravdy něco chceš. Určitě, tak oni ti nějak uženou potom, že když jako chtějí tu odpověď z tvé strany, tak asi nevadí, že ti napíšou na WhatsApp a, a ty jim neodpovíš. No, a, takže to jsou jako dost jako určitý nějaký problémy. Co ještě teda tam uh, zmínit z toho strany? Poslední věc, co si uvědomuji, čím dál tím víc, je, že třeba druhá sestřenice, která odcházela z iPhoneu na Android, což jsem tu taky zmiňoval, ale už další dobu zpátky, vlastně na Samsung, která vlastně měla Android, pak přišla na iPhone a pak se vrátila na Android, protože to používala mimochodem úplně stejně jako tady tahle sestřenka, Stejné pro, podobné problémy já říká, že vlastně ten Apple je úplně o ničem, že to jako rovnou mohla zůstat na Androidu. A já jim jako v tom nebrání, protože aspoň nemusím dělat jako support. Jo, protože já vždycky řeknu, jo, s Androidem já neumím, tak to se mě na nic neptejte. A tím to jako odpálku. A mám, mám klid, jo. Takže v tomhle, v tomhle jako v pohodě. No a co ta sestřenice tady, ta, co teďka naskočila na tu dvanáctku a řeší tady tyhle problémy, tak ještě jedna věc, že byla zvyklá, že si může vyzvedávat. SMSky a telefon z Windows a s iPhonem to nejde. Já jsem mi tvrdil, že to jde, protože tam je ta phone Link aplikace, ale já si myslím, že ona jako funguje jenom, když má dobrou náladu a když je galaxie a hvězdy srovnané v určitém pořadí. Protože jsem si to jako chtěl vyzkoušet sám doma, nainstaloval jsem si do iPhoneu to aplikaci propojení z Windows, na jedenáctkách jsem si to chtěl aktivovat a zjistil jsem, že mi to nejde ani spárovat, protože prostě taky, jo, nejsou hvězdy seřazeny, ve správném pořadí a tak dál. Přitom vím, že kolega třeba, co má služební notebook Windowsový a služebního Androida, tak prostě kliknul, spároval a od té doby všechno to, co my děláme v Apple ekosystému, tady přes iMessage, jo, zprávy na macOS, volání přes FaceTime nebo předávání hovoru z telefonu do Maca nebo sms tak tomu tam funguje, ale protože má Android Windows, tam povolil jednu věc a schválil nějaká práva a od té doby mu to všechno jede, tak ten iPhone Windows nevím, kde je problém, v momentě, kdy vyjde nějaká aktualizace iOS, tak se to vždycky rozbije. Jo? Tudíž přemýšlím, jaký, jestli vlastně, takhle, já bych rád, kdyby měl víc lidí iPhone, protože sobecky víc lidí z iMessage a víc lidí web ekosystému se mi líp funguje. Na druhou stranu, jako mít iPhone s Windows mi přijde takové jako z bytečné a nevyužití potenciálu. Tím nechci říkat, že to je špatná kombinace, jenom chci říct, že, že vlastně ta síla, čím dál tím víc jsem přesvědčený, spočívá v tom, že máš ty platformy, které si spolu povídají. A očividně Windows s iOS si povídá úplně nejméně, zatímco dneska Windows 11 třeba s moderními Androidy si povídají moc hezky, v podstatě téměř na levelu Apple a jako kombinovat ty protichůdné světy asi mě moc nedává smysl. Nevím, jak to vidíš ty. Hmm. No, já si jako matně pamatuju na dobu, když jsem měl iPhone a nějaký Acer notebook s Windows dávno, že otázka, jak je to sedmičkama. Což teda opravdu to byla dřevní doba. Ale spíš mě jako napadá, proč teda ta sestřenka chodila, nebo proč přebíhala ten iPhone, bylo nějaký jako rozhodnutí, že se jí jako líbil, tak teda do toho půjde zkusit. byl nebo... dobrá cena a viděla to jo. u mě. Jo. No, tak každý to, to používá jinak, no, ale jako s těma Windowsama je pravda, že asi když člověk jako se rozhodne přejít, tak je lepší už teda na všechno najednou. A je pravda, že hodně lidí, co chodí ke mně na kurzy, tak má i Mac, nebo ten iPad, nebo i mají ty Apple vočky, ty hodinky málo kdo, kdo tam je, tak má jenom iPhone teda. Jo, když už má jenom iPhone, tak jsou to třeba jako velmi základní uživatelé, který ani ten počítač nepoužívají. Nebo velmi zřídka. Ale když už používají víc zařízení, tak naprostá většina jako vlastně všechno o teplu. Takže ani tady to jako často neřešíme, že by uh, měl ten člověk iPhone a ostatní zařízení prostě mu tam nějak nešly nebo něco prostě měl nějaký problém s Windowsama. A když už jo, tak říkám, tak si poříte Mac prostě. Jako jo? <laughs> tak povídejte teď ty. No. no, já jsem si tady vypsal pár nějakých bodů, co se vlastně nejvíc na těch kurzech řeší a co vlastně se omílá neustále dokola. A taková úplně nejčastější věc je, jak nastavit mail. Jo. A ty už to vlastně nakousnul. V momentě, kdy to není velký poskytovatel typu Google a Microsoftu a podobně, a je to Seznam centrum, což většina lidí tady prostě používá. Nebo hodně lidí I si myslí, že má mail na seznam. Chodí, Nebo mladší ti asi nechodí vůbec na kurzy, předpokládám. Mladší tolik nechodí, ale i ty používají často třeba mail od seznamu, že Tě, to, to jako to není čumím, úplně ne. neobvyklý, že ten seznam je takový prostě zarytej tady docela bych řekl i mezi tou mladší generací. A on jako není špatný, jo? Mezi no, ne, prostě. ne, není, není. Má jako dobré no. služby. I třeba ty, mně se líbí, že na rozdíl od Apple a Google nespoplatňuje e-mail na vlastní doméně. Přesně. A máš ho vlastně neomezený. Takže ta schránka jako se ti nikdy nevyčerpá. Je to docela dobrý. No, ale ta automatická, ta automatická volba nastavení tam prostě není. Takže ty musíš dát, že nastavuješ jiný, uh, jako jinýho poskytovatele. Pak to všechno vyklikat. Seznam to má sice v obrázkovém návodu, ale a ten nikdo moc nechce To čím. musíš vyklikávat. Není to jako u toho outlooku nebo gmailu, jenom dáš, přihlásíš, heslo a seš tam, že jo? musíš napsat porty prostě přesně a šifrování zaškrtnout, odškrtnout a různě. Takže je to trochu zdlouhavější nastavení, dost lidí právě pak jako s tím chce poradit a je pravda, že spousta lidí to ani nemá nastavený a používá to tak, že jdou prostě do Safari, zadaj seznam.cz tam se přihlásí do té schránky a tam se mi to odevře v tom prohlížeči a je to extrémně nepohodlné takhle používat. Tím spíš, když nepoužívají iCloud klíčenku, že jo, a neustále vypisují ty přihlašovací údaje. Abyste dostali do mailu, tak to trvá pět minut. A pak s tím ani nemůžou pořádně pracovat. Takže to je takový jako hodně častý tohle. a nemají tam náhodou ještě takovou tu kravinu od seznamu, ten seznam pro. já se vám do App Store. Jo. to no, to jsem taky Aplikace často se seznam, vidět. seznam pro To má můj tata, já mu říkám, k čemu to máš? Teď ty máš prostě mail. Se no, no, no. no. Hele, ale jako to je spousta, hlavně těch starších lidí, u kterých jako je tam to rovnítko, že internet znamená seznam, že jo a když prostě chtějí na internet, no tak si kliknou na, na tu ikonu seznamu, no, takže uh, tak to prostě tady je. Uh, spousta lidí využívá tak 5% možností toho telefonu, no. ale to jsem se tady k tomu napsal, jestli to není úplně chyba Apple, ne. protože Apple k tomu přistupuje tak, že ty si koupíš ten telefon, návod žádný nedostaneš, nedostaneš ani vlastně nějaký odkaz na ten návod, on sice existuje, je to spíš taková příručka, velmi jako objemná, dlouhosáhlá, ale máš tam jenom pár typů. Tak myslíš, že to jako není chyba Apple? Není, že to já používám 6%. Jako... <laughs> ne, jako, ne, já si nedělám srandu, jako protože iPhone pro mě není primární zařízení a každý rok tam přidávají nové a nové funkce, ale vlastně ty nové a nové funkce jsou mi jako většinou k prdu, jo? Že to jsou fakt jako věci, které mě vůbec nezajímají. Jako 90% funkcí se týká focení a natáčení videa a já nefotím a nenatáčím video. Prostě tak to je. Hmm. Jo, když ne, nefotíš a nenatáčíš video, což je ale dnešní, nebo ne dnešní, to je posledních pět let fokus iPhoneu, tak vlastně nepoužíváš 90% funkcí toho telefonu. A tak to prostě je. Ale já si třeba říkám, proč tam aspoň nedá vyloženě nějaký fakt použitelný typy? Ti lidi to stejně uh... zapomenou. Možná zapomenou. Máš tam aplikaci ale, že... typy, která ti zobrazuje pár typů vždycky? No, ale to jsou takový, jakože... A je pravda, že to je hodně jednoduché, že něco takového složitějšího tam nikdy jako není. Jako třeba, jak přidat podpis na pdf což dost lidí chce vědět, nebo jakým způsobem jako jemně se pohybovat v textu, když si uděláš mezerníku trackpad, že jo, dlouhým podržením. Tak to je jako... To jsou takový jako hodně užitečné funkce, když vždycky, když to ukazuju, tak ty lidi říkají, jo, to je super, tak to jsem prostě potřeboval a tohleto. Ale to ti Apple nikdy neříká tak možná kdyby jako pár těch typů takhle opravdu těch užitečných tam zařadil. A, a neměl a bys tamte. co žrát, ale potom nikdo by nechodil to je na pravda, tak, tak ať to nedělá. <laughs> a jak už jsem říkal, tak všichni mají ten iCloud většinou placený v té verzi iCloud+. Plus. A mají i nějaký povědomí o rodinném členství tak to a Apple One. hodně, hodně vyspělí uživatelé. Těch. No, ale říkám povědomí, jo. jako většina z nich se to bojí zapnout to je zajímavé, že vlastně ten osobní účet, co mají to iCloud Plus, tak to většinou jako mají, ale v rámci rodiny nejsou schopní to nějak dát dohromady, aby tam měli těch až šest členů, aby to platili jeden z nich a aby všichni z toho měli nějaký benefity a vlastně se jim to i zlevnilo dost. Takže tam jako většina lidí vždycky jako tápe a říká si, jo, to, to, vlastně vím, že něco takového je možný, ale jak to funguje. A teďka jim to jako vysvětluju podrobně, a vždycky pak jako mi je řečeno, tak my to doma probereme a jako uvidíme. Jo. Ale to s lidí to takhle vlastně nastavení vůbec nemá. Jak už jsem říkal, řeší ty polohové služby. To jsme probrali. No. To jsme probrali. A někdo se bojí Apple Pay, že tu kartu tam vůbec jako nemá zadanou, takže to pak vždycky vysvětlu, že daleko bezpečnější je mít tu kartu v tom telefonu, než ji nosit fyzicky někde v penížence. Takže to pak taky. Často a nemáš přidáváme. argument, a co když, nepůjde, co když nebude elektřina, tak potom nezaplatím. Takže to jako mi nikdo neříkal. Hmm. Tak to já vždycky říkám, když nepůjde elektřina, tak nezaplatíte ani normálně hotovostí, protože ty poklady no, nepojedou. Jasný, jasný, jasný. No, no, no. Ale to, to to jako mi nikdo neříkal. No, jako, jako říká, já se toho bojím, že prostě ten telefon mi někdo vezme, to já říkám, no a tak to mám vezmou i tu kartu, že jo. A na té kartě jsou ty číselné údaje, tak to jako samozřejmě je daleko horší. No, takže to se pak chvilku dohadujeme a pak většinou teda jako řeknou, dobrý, tak si tam tu kartu přidám. Co je zajímavé, tak pro český uživatele, jako velmi pražské často, uživatele. pražské asi, tak Apple rovná se iStyle. U nás to tak není, nebo aspoň vím, protože v Karolině, my tu nemáme tolik těch apérek jako u vás, u nás je v Karolině iStores a v Avionu je iStyle a vím, že lidi říkají, že jdou do Apple, a je fuk kam jdou, jestli jdou do Karolíny nebo to, protože prostě jdou tam, kde svítí to logo toho jabka. V Karolíně svítí iStores hmm. a mají tam logo jabka a v Avionu je to logo jabka a je tam iStyle, takže oni říkají jdou do Apple. Ale jako neví, hmm. že vlastně to není Apple jako Apple, ale že to je nějaký přeprodejce. Ano. To je to stejný tady taky, jakože že to je iStyle, to moc neřeší, mají tam to jablíčko, takže jdou k tomu Apple, takže si pojedou k tomu Apple na ten chodov, nebo teďka nově na Smíchově, co je ta vlajková jejich prodejna, takže, nebo na se teda, tak jako takhle to řeší. A já jim vždycky říkám, no dobrý, tak jako můžete tam mít k tomu jako Apple, že jo, k tomu iStylu, ale neznamená to, že když tam půjdete, takže vám vždycky prodají jako to nejlepší možný příslušenství třeba, jo, mají tam prostě produkty od teplu, ale pokud chcete prostě lepší nabíječku nebo takovouhle, tak se podívejte třeba sem. Jo. Nechoďte k tomu iStylu, kde vám dají tu nejlevnější, která třeba není úplně jakoby dobrá. dobrá. já pak jim posílám hromadu odkazu. Třeba na rt.cz. Třeba, třeba. Ne, jako vážně. To tam jako ukazují často, tady tu nabíječku skládací a říkám, jo, oni mají certifikace, všechno, a všichni jako valí oči Luďku, a říkám, no, pošli a to, a to je česká firma. <laughs> a a říká, a to je česká firma, a oni fakt jo, to říkám, no, takže. To já ukazuju často, Luďku. A někdo chce vlastní vyzvánění do telefonu, ale většina lidí to vzdá, když jako se podívá na návod, který je strašně dlouhý, a přes GarageBand aplikaci v iOS to jako jde udělat, ale ten já návod, který jsem napsal, má asi 16 kroků. Protože to byla první věc, když jsme táto vykoupili iPhone na jeho šedesátiny, tak byl první dotaz. Já tam chci hříšníky. Jo, to je. Znělka hříšní lidé města, Praž, města Pražského. A já jsem nebyl schopný to tam dát, protože prostě no. v oficiálním iTunes Store samozřejmě o tom vůbec neví, o tomhle vyzvánění, že existuje. A když jsem tam, jako samozřejmě písnička tam dát nejde, a tady přes ten návod, já jsem chytil nervy a vykašlal jsem se na to, protože jsem nebyl schopný tam přesně ten správný úsek, že to nemůže být celé, že to musí být. Jako určitý počet sekund jenom. Takže to ani nemůže mít tak dlouhé, jak to měl původně na tom starém telefonu. Takže jsme se na to vykašlali, ale tomu vadí dodnes teda taťkovi. A sestřence to taky vadí, ale ta to nějak jakože zkousla, že to tam prostě mít nebude, ale taťkovi to vadí dodnes. Protože on byl jako zvyklý desítky let na tohle vyzvánění a najednou tam má nějaké, on říká, krákorání odeplu. Ta maximální délka je 30 sekund. Takže ty to musíš nejdřív nějak jako vybrat, že jo, tu? 30 sekundovou pasáž a pak ji jako uložit tak, aby se ti uložila do těch voleb možnostech vyzvánění. A garážmen to umí, no, ale prostě jako nikdo moc to nechce dělat, takže buď to nedělá a vystačí si s těma volbama, které tam jsou, anebo jde, jak už si říkal, do toho obchodu s vyzváněníma a tam si něco vybere. Pokud je to něco takhle specifického českého, tak to tam většinou samozřejmě není. No. A už jsme se bavili o tom, že prostě Google kalendář jako jde přidat do Apple aplikace kalendář, lidi to moc nepoužívají a chtějí jako poradit, jak s těma kalendářema pracovat. Takže přesně lezou ať už do té aplikace Google a přes web a tam ty kalendáře nějak pitlíkujou, pak se hrozně diví, že vlastně když ten člověk má iPhone, a partner má třeba Android, že vlastně ty kalendáře jako spolu můžou sdílet a podobně. Takže to tam často řešíme. A pak, co mi přijde jako velká škoda, takže nevyužívají dostatečně zdravotní a bezpečnostní funkce. No ale já na mě... to třeba teďka taky už nepoužívám. Co? Ty zdravotní funkce. Jo? To byla, já hned jak jsi to začal mluvit o tady tomhle, tak jsem si hmm. říkal, musím tě upozornit, že vlastně to je hodně situační. Jo? Že za... A Apple tě na to upozorní jenom jednou že to tam je a pak už pak už tě nikdy jako nebude tím otravovat, takže on sám Což na to tom zneupozorňuje. Hmm. A od té doby, co jsem sundal Apple Watch, tak já, já jsem vlastně, od té doby, co mě srazilo auto, čili od toho 5. ledna, já tam nemám jediný údaj, nový, mi tam nepřibyl, a tak nějak jako v podstatě ta aplikace zdraví přestala dávat smysl bez těch Apple Watch. Hmm. To je pravda, že ty Apple vočky tam uh, je nejvíc údajů, který do aplikace zdraví uh, jde naládovat. Já rozumím tomu, že se tam můžu třeba některé věci svakat ručně, ale proč bych to dělal? No to je... A to ty vočetí to tam ládují automaticky, takže to dávalo smysl, já jsem se rád tam koukal, ale mě to nebaví dělat ručně. A já to ručně dělat prostě nebudu. Ale i ten telefon jako takový, že jo, má nějaké možnosti, kdy můžeš si zobrazit zdravotní kartu toho uživatele, v momentě, kdy se něco stane, může automaticky zavolat, když je auto nehodá a podobně. Takže tady na to já vždycky jako upozorňuju. Může vyzvánět SOS volání, to pak volá tady na 112 u nás v České republice. Takže má to spoustu možností, když ten člověk se dostane do té prekérní situace, no tak pak jako se mu to opravdu hodí a Apple vočky tak hodně nabádám třeba starší lidi, jo. Což chápu, že je pro ně problém vůbec se s tím zžít, že by měli něco takového, co musí každý den nabíjet a podobně. My jsme úplně selhali, já jsem se těšil, že táta dostal Apple vočky hmm. a že prostě, protože pro něho se to hodí, on je kardiak, čili EKGčko, podle mě jako úplně killer feature pro naši rodinu s našimi anamnezami. Ale to absolutně selhalo otřesně na tom, že on není schopný pravidelně ty hodinky nabíjet. Hmm. To je jako Dobre. nedokážu ho to naučit, takže jsme museli jít pryč, protože prostě není, prosím vás, můj táta není 80 letý ani jako nějaký zapomětlivý, ale on už ty nové věci se učí strašně pomalu. Jo, má 660 letos a jde mu to pomalu, ty nové věci se učit, jo. A prostě ty hodinky musíš si to nabít, takhle si to nasadíš si to na ruku a on už to potom bude měřit všechno, jo, a nemusíš ani to cvičení, jo? on už to bude jako staral to, ale prostě ten návyk on nemá, jo, on tím, že ten iPhone používá tak sporadicky, tak mu to SEčko, teď se podržte všichni, vydrží klidně tři dny, takže on není, nemá, nemá ten griff v tom, že musí nabíjet pravidelně, a prostě mm -hmm. dost často se mu to vybíjelo, pak to bylo vybité, když to potřeboval, když chtěl platit v projektu, jak to zase nefungovalo jo? a tak dál. Prostě furt je měl v nějakém režimu té nízké spotřeby, toto, tak prostě bylo to víc trápení než užitku, tak jsme to vzdali, se přiznám. Takže moje selhání tady přiznávám veřejně v podcastu všem našim posluchačům. Ale pro podobný uživatele by dávalo smysl, aby měl Apple nějaký chytrý náramek, třeba něco, že jo? Něco takového, s delší výdrží, třeba s týdnem. Ale chápu, že pro ně je to taková, nějak, takový nějaký asi okrajovější segment, do kterého jako proč by vlastně les. Škoda i těch bezpečnostních funkcí, co uh, i Apple tam průběžně přidává, jako je třeba ta ochrana odcizených zařízení, že jo. Uh, aplikaci najít používá docela dost lidí, což je docela dobrý. A hlídají si ty telefony. Ona ta aplikace vlastně se sama snad uh, i zapne, nebo ta funkce jako taková, je standardně zapnutá. Co vysvětluju pak, tak jsou třeba rtagky. Hmm. Ještě naj... dost lidí neznám. Já jsem měl telefon s jedním poměrně známým člověkem z Twitteru, ale nebudu jmenovat, protože je to velmi vtipné. ptal se mě a najdu ten telefon, když už je vybitý a asi mi došly i data. Velmi <laughs> <Dám laughs> dobrý dotaz. No, Když ten uh, telefon je vypnutý, tak ho najde, když je vybitej, tak uh, už nic neposílá. Že? To je jako... A když dojdou data, tak i nic neposílá. Teda když dojdou data, tak si myslím, že jako zvládne posílat. Uh, Tam to co závisí na té sítí těch iPhoneů. Že? Jestli ano, máš okolo iPhony Apple zařízení, tak oni jsou schopni se domluvit, že já jsem tady někde, ale když ho ono. ztratíš v lese, tak... No to je jasný. To je jasný. No, a pak jako úplně věc, která je stoprocentní, protože všichni, co jako většinou to řešíme, řešíme třeba ovládací centrum, kde je ta prostřední část pro chytrou domácnost vyhrazená. Pokud ta chytrá domácnost je tam zapnutá, tak nikdo ji nepoužívá. Opravdu 100% účastníků těch kurzů tak nepoužívá chytrou domácnost. Nebo třeba mají doma pár nějakých chytrých žárovek a podobně, ale nechtějí to nastavovat. Já vím, že ta chytrá domácnost to je strašný gimmick, jo. Nezlob se na mě. Já vím, že ty to máš pěkně nastavené, u tebe to všechno funguje, že tebe to baví, jo, a tak dále, ale. Já nemám pocit, že mi to reálně jako něco přidává k životu. Asi nemám dostatek, za a teda bydlím v najmu, že jo, takže tady nemám hromadu bezpečnostních prvků, které bych mohl mít a vrtat tady nějaké alarmy a si ale za B, jako pořád jsem nenašel něco, čím by mě to přesvědčilo ta chytrost té domácnosti, aby mi to jako zlepšila ten život. Pořád to jsou jako kravinky, jo? sice můžu vědět teplotu v pokoji, ale tak jako potřebuju to, ne. Můžu si vypínat světla chytře, ale jako dobře, no, tak jako budu mít chytrá světla s chytrým vypínáním, jo. Jsou to už takové jako nadstavbové prvky a není to nic, bez čeho se neobejdu. Bez telefonu se dneska neobejdu. Tečka, prostě tak to je ale bez chytré domácnosti se obejdu úplně v pohodě. Nepotřebuji chytrý vysavač, prostě vezmu vysavač a vysaju si to ručně. Jo. Stejně potom psovi většinou to vysaju líbí a než chytrý vysavač. To je pravda. Já souhlasím s tím, že vlastně pak ta následná nějaká údržba, když to tak řeknu, tak je prostě strašná nuda a voser. Protože ono jednou to přestane fungovat nějaký příslušenství, z nějakého důvodu. Ať už třeba v senzoru, tak máš baterii, že jo, taroidé. Nebo prostě z nějakého jiného důvodu zase přestane něco jiného fungovat. Prostě nejsou aktualizace. Nebo děti, nebo něco. Ti to, děti ti to rozbijou, že jo. <laughs> se u nás stává, často vezme to a hodí s tím. A ty jo, hmm, Prostě si ti to nechce pořád, protože když už něco teda, pak teda aktualizuješ anebo změníš, tak musíš pak i ty ostatní prvky a jako pořešit, odzkoušet. všechno to prověřit, jestli to funguje, nefunguje je to jako časově někdy jako zbytečně náročný. No. Takže ten čas, který ti to ušetří tou automatizací a vším tím nastavením, tak stejně pak promrháš na nějaký jako následní údržbě. Většinou často to tak je. Samozřejmě mě to baví, to už si jako předeslal a řek, takže já si to jako nastavím. když nemám náladu, tak ani jako se mi to jako nechce řešit, třeba že je nějaký senzor vybitej, no podobně, jak to odložím, to řešení, ale chápu, že pro dost lidí, a i se mi to potrze právě na těch kurzech, tak je to zbytečně jako něco složitýho a nechtějí to měnit a radši přijdou a normálně máčknou na ten vypínač. A nebo už jsou zase o tolik dál, že už mají řešenou chytrou domácnost v rámci stavby toho domu, nebo už v těch novějších bytech je to nějakým způsobem takhle dimenzovaný. Chápu, že tohle je pro někoho jako moc nastavování. No já myslím, že jsme to probrali. Budeme rádi za reakce posluchačů, jestli jsme na něco zapomněli nebo jestli je něco, co si myslíte, že v rámci iPhone se nepoužívá úplně ideálně anebo dost lidí s tím má problém. Jsme zvědaví, napište nám, ať už na síť, X, nebo do komentářů, nebo na mail, kamkoliv uznáte za vhodný. Tentokrát máme v typu opět Vision Pro, protože je to samozřejmě největší novinka Apple. No a dozvíte se, jak to zařízení vlastně restartovat. Když se něco nepovede, což i u Apple se stává, a zamrzne vám nějaká aplikace, nebo celkově Vision Pro přestane reagovat, tak máte možnost samozřejmě ho restartovat. Můžete stisknout současně digitální korunku a horní tlačítko, a po několika sekundách se objeví dialog pro vynucení ukončení aplikace, pokud jste v ní zrovna. A ona nereaguje. Při delším podržením se objeví posuvník s možností vypnout Vision Pro. Takže je to velmi podobný jako na iPhoneu, kde když podržíte dvě tlačítka, a je to vlastně tlačítko vypnutí a zeslabení hlasitosti, teďka doufám, že to říkám dobře, zeslabení, tak vám taky vyjede tady ten posuvník a přejetím můžete telefon vypnout. No a pokud ani tady to nezabere a ten Vision Pro prostě nereaguje za nic na světě, no tak držte obě tyhle tlačítka, digitální korunku a horní tlačítko, tak dlouho, dokud jeho obrazovka nesčerná a neprovede se tvrdý restart. To poznáte tak, že po tom dlouhém držení tak zase vám zobrazí Apple jablíčko. Březnová se blíží. Doufáme teda. Samozřejmě Apple ji oficiálně ještě neohlásil, ale v posledních letech vždycky přichází v březnu keynote, která přinese nějaké novinky. Uh, Pamatuje si Petře na nějakou jarní keynote o teplu? Edu. Která tě... Edu. No, ale to už... Taková ta školní. Taková ta školní a tu já nevím, jestli tu máš... Jo, máš ji tady. Akorát to se jmenovalo Let's take a field trip, aha, jo. Já, já to mám potom zafixované, že to bylo Edu a že se tam řešilo vzdělávání a iPad a tehdy jsem ještě byl v... zainteresovaný ve vzdělávání jakožto učitel, takže to je, to, ta, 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 ta mě zaujala tehdy hodně, no. Ona to bývá taková ta vlastně nejmín sledovaná keynote z roku, že jo? protože máme tady VVDC, kde se představují nový operační systémy a vždycky v červnu, na začátku června, taky Apple ohlásí. A pak tady máme tu nejsledovanější podzimní, kdy Apple ohlašuje nový iPhony a Apple Watch. Pak taky občas nějaká říjnová, listopadová, kde jsou nový počítače. Ale ta nebejvá úplně pravidelně a ta jarní si myslím, že je taková pravidelnější. Takže když se podíváme do historie, tak rok 2022 dostali jsme nový iPhone SE, Mac Studio, Studio Display. Petřeviť, Studio Display. No jo, teď se na něj koukám. <laughs> no, rok 2021, Spring Loaded, 24 palcový iMac, AirTag a nový iPad Pro což možná ten tak byl takový jako zajímavý zařízení, vlastně úplně něco nového. Tak to bylo zajímavý. Rok 2019, it's showtime, tak to bylo zaměřené na Apple Card, Apple TV Plus a Apple Arcade, takže hodně na služby. A 2018, tak jak už si říkal, to byla ta edukativní Let's Take a Field Trip v Chicagu, zaměřená na vzdělávání a na iPad. No a i letos se dá očekávat, že bude zaměřená na iPad, uvidíme, kdy v březnu přijde. My pak na konci ještě tak si jako budeme typovat, v jaký den asi by to mohlo přijít. A pojďme na to, co novýho Apple chystá. Nový iPad Air a nový iPad Pro. Já jsem koukal na ty iPady a my jsme se o tom bavili v té nesestříhané verzi dnešního dílu, že je to vlastně skoro dva roky, co tyhle dva iPady nebyly aktualizované. Tak asi se to nezdá, ne, že už je to takhle dlouho. No, mně to přijde jako, že právě, že zdá, no, ale na druhou stranu já furt nevím, co by se tam kromě čipů mělo aktualizovat. Takže vlastně je to dva roky, co to tady máme, R má M1, Pro má M2 a jako člověk si říká, přesně, co ještě jako může od toho iPadu chtít, protože po stránce výkonu je to prostě našlapaný, to zařízení. A další záležitosti to má taky na takový úrovni, že si myslím, že ani ta konkurence, která už moc, ale bych řekl, že tablety neřeší, tak jako ani nedohání. A je to dva roky starý zařízení. No to je to, že ta konkurence, kromě Samsungu, Světlá výjimka, hmm. Musíme zase zmínit toho třídního nepřítele. <laughs> tak ale mně přijde, že už nikdo vůbec tablety neřeší, ale jako nikdo. Mm -hmm. No tak, Apple je řešit bude, ale <laughs> to jaře, Protože čeká se, že R bude poprvé ve dvou velikostech nabízený 10,9 a 12,9 palců, takže přibyde i tady ta větší velikost. Mně to přijde jako docela zajímavý, hlavně třeba na ty prezentace, nebo třeba na ty kurzy, kde jako skoro 13 palců uh, A ergonomické, může být To je jako placka Já, a špatně se drží, jenom. je to takové... To je takové to wannabe, jakože nevíš, jestli chceš teda ten Macbook nebo nevíš, jako, že chci ten Macbook, nebo nechci, nebo chci teda iPad, nebo... Mm, jako, jako tablet je to už prostě obrovské, ale jako notebook je to ještě furt malé. No a teďka vlastně si říkám, tak iPad Air bude 12,9 palců a Macbook Air bude 13,6. 13,6 13 dokonce. A ta cena tam už jako taky bude jako hodně blízko, že? No, bude. No, může být. Bude možná i stejná, tě. Tím spíš, když třeba si řekneš, tak MacBook Air mě stačí s M2, teďka možná bude nahrazený, takže nějaký třeba jako generace před, která pořád je dost výkonná, 13 a ta se dá teďka pořídit, co jsem koukal, za nějakých třeba 27 tisíc. No, paráda. Hmm. Takže s tím iPadem Air velkým, který třeba bude za 20, za 22, no, pff. Bez klávesnice, bez ničeho je potřeba říct. Ano, bez Apple Pencil. Jsem jako velmi zvědavý, jak si to Apple odůvodní, protože tady to je taková spekulace, která je jako skoro jistá, že dvě velikosti iPadu Air budou. Kromě toho, tak ten Air by měl mít větší objekty v fotáku. Takže dá se předpokládat, že bude kvalitnější, ale já jsem si k tomu napsal, jako kdo potřebuje foták v iPadu. Pořád škola. Pořad, no, jakože fotíš alá, skenuješ, natáčíš jo. videa ve škole, tam tam to jede, jako tam se foťáky fotí furt. Jo, místo Meotaru to třeba máš, když promítáš, máš propojenou Apple TV, iPad, dáš si pod to nějaké papíry, a vlastně tak, jak jsi byl Meotar, který vlastně, že jo, ten ty zdrojové folie, pak se to promítalo na plátno, tak dneska se takhle používá iPad, hmm. takže tam ve, ve školách to jede jako brutálně. Dobře, tak dejme tomu, že tohle ve školách a Japonci iPadem, že jo, taky často fotí, takže pro ně asi pro ně asi dobrý. iPad Pro by měl no, po poprvé... Máš tam ty základní iPady, nebo nemáš? Nemáš. To znamená z toho vyplývá, že je, že to bude stejná matice jak u MacBooku, že budou jako kdyby malý Air, velký Air, malé Pro, no. velké Pro a základy se odříznou, nebo jak to má být. No, základní iPady asi zůstanou jak jsou. Tam jako se jako tolik let Spíš bez změny podle mě se odřízne ta devátá generace iPadu, která vlastně pořád je prodávaná, ale je to ten starý design s Touch ID tlačítkem. starý chip je potřeba říct. A starý chip a iPad desátý generace, a, tak ten zůstane. Tam si a myslím, ten je že se starý, jako... ty jo. No, já, že jo, já si taky myslím, že už byl uvedený docela... Já to vygooglím. Tak se schopný, podí Tak ty hmm, to vygooglím. A ten asi nepotřebuje úplně nějakou aktualizaci, nebo opravdu se o něm prostě tady jako nemluví. Uh, iPad Pro poprvé přijde s OLED displejem. Teďka je tam mini LED. Uh, docela dost uživatelů si dva roky, takže taky. Mm -hmm. A teda má starý číp ještě ke všemu, ale... No. Jo, máš tam A14. Tak mohli by ho zlomit. No, nebo by tam mohli dát teda aspoň A16, když A17 tam nedají stoprocentně, tak a 16 by Ale je, ale je tady často v akcích, to je zajímavý. Já, když si dám tady iPad 10, tak i u vlastně apr je tady často v akcích, no, že už no, se dá pořídit se za 11 tisíc. Co já vím. Takže spíš proto, jo. Ne, že by mm. ho nahrazovali, ale že prostě se moc neprodává. Neprodává se, no. Tak zlevně. Hleda, že nás někdo opraví. Klidně nám napište tajně, jo. Ať to je bezejména, že, že <laughs> <laughs> že nešíříme ano. tajné informace, ale co já mám, ich echo, tak moc, moc nejde na dračku. No. Hmm. Uh, iPad Pro, jak už jsem říkal, s OLED displejem. Mini MiniLED se asi neúplně jako osvědčil, ono to byl takový mezistupeň, kdy samozřejmě OLED zase je o něco dražší. Spíš u toho OLEDu, co jsem koukal, tak dost obav uh, vyvstává nad tím, že se budou vypalovat Nesmysl. jednotlivý pixely. Nesmysl. Hmm. Nesmysl za tebe. Ale máš Nintendo Switch, dělali na něm test. Musel být rok spuštěný, než jste něho vypalil obraz, jo, což jsou hmm. obrazovky velmi hmm. podobné kvality. Já si myslím, že Apple má ještě lepší v iPhonech jo. od LG a Samsungu. Takže jako vypalování. Já jsem neviděl iPhone s vypaleným displejem. Úplně nesmysl. To už jako hmm. chápu, že ta, ten strach tu je, protože když se to dělo těch deset let zpátky, ale prosím vás ne, dneska je rok 23, 24, jo. No, to už to už se neděje. Kašlete hmm. na to. Co myslíš, jako cenově? O, ovlivní to nějak ano, cenu toho zařízení? Nahoru. A Pro by měl zůstat ve stejných velikostech, jako je teď, to znamená 11 a 12,9 palců. Za tebe v pohodě, nebo by Apple měl jít dolů, nahoru, někde v pohodě? A, a měl by dostat čip M3 prostě, což je asi jako naprosto logický, jo. teďka je tam Bude. ta M2. Tak u Airu zase to je z M1 na M2, takže zase prostě nějaká jako... Uh, Nějaký update, ale ta M1 asi vlastně stačí úplně všude, ne? No, na iPadech Pořád, ano, že jo? Bylo jako, bylo proto. Protože prostě dokud Apple bude mít arbitrární limity na aplikace, možnost využití ramky a tak dál, pokud prostě iPad bude mít iPadOS, tak M1 stačí. Jo. Když jako já jsem někde četl na nějaké úplně divokou spekulaci, když už tady spekulujeme v tomhle tématu, že to byl takový ten oblíbený bulvární kanál Max Tech nebo nějak tak se jmenuje, YouTubeový který tvrdil, že přijde Mac OS na iPady, teda my se mluvil o pročkách, jo, takže nejsem si úplně jistý, že jestli tady se to týká Airu, tak dejme tomu tam OK, tak tam M1 bych nedával a klidně můžeme jako při, přihulit, dáme tam M2, M3, bez macOSu, to, to je fuk, jako ten iPadOS je strašně omezený systém na tady tyhle výkonnější čipy. Mně tady přijde zajímavý, že uh, pokud Apple uvede iPad Air s M2, tak ta verze, ta pátá generace s M1 zase může trochu spadnout a už to může být zajímavější zařízení zase pro víc uživatelů. Jo, ale starší mě třeba. a s řezanou podporu. Ano, ale pořád s M1 vlastně, což si myslím, že jako by mohlo být pořád dobrý. Vedle iPadu tak by se mohly ukázat nový příslušenství a to sice Apple Pencil třetí generace, což zase my tady jako můžeme vymýšlet si myslím hodiny, co ta tuška může mít novýho a asi to nevymyslíme. A Magic Keyboard. Jenom pro verzi Pro. Což taky asi nevymyslíme, co vlastně jako může mít Ještě jedno USB, anebo Thunderbolt. Jo. Thunderbolt, no. Jo, ale víš co, to je vždycky takový vylepšení, jako že teda, no dobrý, tak máme tady novou generaci a ta má jednu věc prostě lepší. Jo. No, Apple salámová metoda. No, co může být zajímavější pro víc lidí, tak je nový MacBook Air protože asi i bude prodávanější. Máš nějaký jako odhady nebo čísla vyloženě, jestli se prodávají víc iPady nebo MacBooky Air? Já bych řekl, že MacBooky, MacBooky Air. MacBooky Air jdou na dračku, co já vím. Že jo. Takže to může být zajímavější pro víc uživatelů, ale myslím si, že ten, to zařízení jako takový moc zajímavý nebude. <laughs> protože zase se čeká, Aktualizace jak 13, tak 15 palcové verze, a nově s M3 čipem. Takže to, co to říkal asi, Adam, že 15 se neprodává, asi není pravda, když 15 podle tohohle by měla pokračovat. Podle mě je to úplná kravina, jako teď ta 15 je skvělý zařízení. No já jich vydám dokonce kolem sebe poměrně dost, jo, i ve firmě. Vím, no. že se někdo kupoval, ale Adam tehdy tvrdil, že 15 se neprodává. Hmm. No to si pamatuju. Nevím, kde to vzal. <laughs> Třeba to byl nějaký jeden obchod, kde tam to prostě nešlo z nějakého důvodu, ale ale myslím si, že ta 15 má smysl s M3. Zase to prostě bude o kus dál, ale jako nevyhrabal jsem nic dalšího, co by jako, měli ty nový éry mít. Já vím stoprocentně, že pokud půjdu do nějakého upgradeu, tak 16 už kupovat nebudu. A ne, že by to byl špatný stroj jako reproduktory skvělé, provedení super, porty super, všecko, ale já ten stroj nevyužiju. A chtěl jsem ho jenom vůli větší uhlo protože více pracovního prostoru. A dokud bude fungovat 15 R, tak potom můj další upgrade bude na 15 R. A teďka otázka. Myslíš si, že ty MacBooky Air pořád v základu budou mít 8 GB operační paměť? Myslím si, že bohužel ano. Protože 14-palcový MacBook Pro má 8 GB. No a to je vlastně další věc. MacBook Pro, tenhle, ten 13-palcový zvláštní. Já bych ho už jako dávno odstřihnul. Neexistuje. Ne, když se podíváš na Apple.com, tak už tam není. už tam není. A možná, co si říkám, jestli třeba Apple nezvolí nějaký kompromis v tom, že to nebude 8, ale bude to třeba 10 nebo 12 ne, GB. Protože když se podíváš na Apple, tak. Za A je tam jenom 14 palcový a za B ten nejlevnější 14 palcový, ten podivný já mu říkám. Vlastně podědil všechno z té třináctky, jo. je osekaný na hmm, portech, je osekaný na výkonu, má jenom 8 GB RAM. je to prostě takový ten nedomrlý jedinec, <laughs> který tam prostě je z nějakého důvodu, asi aby jako sloužil vstupní MacBook Pro, nebo jak to nazvat. Hmm, hmm. Takže to nechaj ano. a z toho důvodu ano. prostě 8 GB pro Macbooky tak, Air tak, smysl dává, protože to nebudou chtít přeskakovat. A... No hlavně oni mají ty nejlepší příplatky na těch pamětech RAM A na SSD discích. No, Kdy vlastně než. ty zaplatíš u Apple tolik, co v PC světě máš za dvojnásobek kapacity. Ano, ano. Když se, jako když se člověk podívá na ceny těch operačních pamětí, tak si myslím, že jako pokud žije jenom v té Apple bublině, tak ho to hodně překvapí. No, ale ještě tam dodám jednu věc, jo. že když si se to aspoň dalo, vždycky jsme si my v Apple Ovečky říkali, no tak aspoň jsou to ty nejrychlejší paměti a ty nejrychlejší SSDčka, ale dneska už ani tohle není pravda. To nejsou ty nejrychlejší paměti a ani ty nejrychlejší SSDčka, takže dneska už je to čistě jako přispíváte do kapsy Apple. Co by ale mělo být top a to nejlepší, nejrychlejší, tak to je Mac Studio nebo Mac Pro. To se nečeká, že tady ty dva stroje by jsme na jaře viděli v nějaké aktualizaci, protože, co jsem čet, tak M3 Ultra, čip, který by právě měl jít do Mac Studio a Macu Pro, tak se ještě ani netestuje. A pravděpodobně to bude až později v tomhle roce, ne ani příštím roce. Takže tam vůbec. Apple možná... A možná Apple má nějaký problém, ale asi se nedá předpokládat, že by Mac Studio a Mac Pro jako vyšel v nějaký aktualizaci a neměl by M3 Ultra, že jo? Proč, když mají teďka M2 mm -hmm. Ultra? Jako, já jsem četl, a to už jsou takové hodně hardwareové věci, které naše posluchače asi nebudou extrémně bavit, jo, ale mm, ty M3 Maxe hodně žerou a hodně topí. A Apple Prý narazil, ale je to Prý, takže berte to všichni z rezervu. Apple prý narazil na to, že když spojíte dva M3 Maxe, aby vznikla ta M3 Ultra, tak to za A už je jako fakt hodně a fakt hodně to topí. A jako Mac Studio už to nemusí být schopný uchladit. V Mac, v Mac Pro bez problému, jo? ten je obrovský, máte tam hromadu prostoru pro ventilaci a tak dále. Jo. Ale co s tím Mac Studio? Plus prostě ta sběrnice, která se tam používala doteď, už nemusí jako stačit na ty dva M3 Maxe zdrátované do, dohromady, takže se jako řeší, jak dál, jo, jestli to udělat jako formou dvou samostatných čipů a ne nelátat to jako jeden rádoby, protože oni to jsou, de facto to jsou dva samostatné čipy propojené sběrnicí, ale pro operační systém se tváří jako jeden. Jo? a teď jako Apple řeší údajně zase z tohohle zdroje, toším, že to byl Macworld, kde Jestli teda jít cestou toho, že to budou úplně samostatné čipy, tak jak to si měli Macy Pro, že byly normálně fakt fyzicky oddělené samostatné čipy na základní desce, a nebo jestli teda se pokusit to nějak obejít, případně udělat jako kdyby M3 Max na druhou, jako kdyby zlepšit ještě ten maxový čip, ale nehnat to do, to, do té absurdity na fyzikální limity, že vlastně vezmete dva maxové čipy a spojíte je do jednoho, jo? že tam možná... Apple už zjistil, že zákony fyziky platí i pro ně. Mm -hmm. Tak uvidíme, jak to bude dál. Každopádně Mac mini by M3 chip měl dostat, takže tam zase je to asi uh, nějaká logická aktualizace. A pokud Apple udrží cenu tady toho zařízení, tak to zase může být jako hodně zajímavý. Podle mě to pořád smysl dává. Tím jsme probrali. Macy a Macbooky. Ještě se říká, protože zase historie jako to zná a často Apple to takhle na jaře dělá, že by měl přijít iPhone v nový barevný variantě. zase, když si to schrneme, tak loni, tak jsme viděli žlutý iPhone 14 a 14 Plus. V roce 2022 tak přišel Apple s iPhone 13 Pro a 13 Pro Max, který byl v takový zelený, on tomu říkal Alpine Green, barvná varianta, a 2021 jsme měli fialový iPhone 12 a 12 mini. Tak, co bude teď, Petře? To je, netuším, asi základ můžou otočit. A jako oni by mohli udělat oboje dvoje, že? No ale vždycky to byl jako jeden, že jo, tak buď by byl ten základní a, a, a nebo ty pro verze a ještě se to tak jako prapodivně střídá, hmm, ale já... tak by to teďka vycházelo na pro možná. Jakom, jako, jo, ale nemyslím si, že chtějí ještě jako si hrát s barvama toho Titanu, že pro ně podle mě jednodušší bude hmm. tu tu patnáctku přebarvit. To asi jo. To asi A je červený? Jo. Zároveň, když se podíváme, iPhone? čekaj, když se podíváme no, na tež uh, se do varianty podívat. iPhoneu 15, protože to mě, ano, to mě taky zajímá. Tak, červený asi není, nejde, že? asi teďka neprodávají. Hmm, tam je jako Takže... růžový, to vidím. Jestli ale oni pojedou pořád tu linku Red Product, což si myslím, že to tak trochu jako opadá. No, on je modrý, růžový, žlutý, zelený a černý, a ten červený tam fakt chybí. Jako. Jo, jo. To byla ikona, to, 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 hodně lidí si kupovalo ty červené právě. Já tož nevím, kteří výrobci ještě dělali červené telefony, jo? že ty zlaté, žluté to, to, to dělají i ostatní, ale červené hm. to jsem hm. vždycky vydal u Apple jenom ale jsou ty barvy takový celkově zvláštní, třeba ta modrá jako hodně světlá, růžová zase to je hodně Takové ty barvy, co se nosily kdysi, moje babička to má v šatníku tady tyhle. Hmm. <laughs> hmm. Tak možná nějakou výraznější by to chtělo, no, teďka tam hodit. Tak ta červená, to by jako šla, to by šla tak uvidíme. No a poslední, co tady mám poznámku, tak asi se dostaneme, nebo Tim Cook bude zmiňovat Vision Pro, protože je to taková nějaká jako vlajková loď teďka Apple, poslední produkt, který je úplně jiný a je vlastně jeden z nejdražších vůbec. Tak ming jako velmi oblíbený spekulant, tak tvrdí, že Apple oznámí oficiální prodej Vision Pro i jinde než v USA, takže asi se může dočkat nějaká třeba Velká Británie, Německo, Francie a podobně. Já si myslím, Kanada. že Kanada a Velká Británie, Velká že Kanada. to zatím zůstane v těch anglosaských zemích. Hm. Hmm. Tak tam uvidíme a určitě k tomu dostaneme i hromadu nějakých dalších informací o tom, jak je Vision Pro úspěšné, jak to lidi používají a podobně. A co bychom chtěli my? něco z toho, co jsme se tady bavili, anebo něco jako úplně jiného, co by do té jarní kinout zapadalo, Petře? Ale mě nic nechybí, jo. Takže vlastně i ty aktualizace, co tady zmiňujeme, já jsem rád, že se to stane, že Apple nabídne těm lidem vstupujícím, že to jsou dost často i, i vstupní zařízení, nejenom ty pročka, ale i ty vstupní se teďka mají aktualizovat, tak aby měli jako větší hodnotu za své peníze, protože prostě ty čipy tam jsou staré, to co si budeme povídat. Ano, já chápu ten argument, že ten výkon stačí, ale na druhou stranu za ty peníze chceš dostat vždycky to nejlepší a nej, nej, aby ten poměr kvalita cena byl co nejlepší. Takže já jim to přeju, ať ty vstupní zařízení se aktualizují. Mně osobně nic nechybí, já bych nic nepotřeboval, ale jestli Vision Pro půjde do dalších zemí, včetně Evropy, tak si myslím, že ten dovoz nebude tak jako šíleně komplikovaný jako teď a bylo by zajímavější se ho potom dostat, pokud se dostane třeba do Británie nebo, nebo to Německo, ale já o tom trošku pochybuji. Já si fakt myslím, že to bude Kanada Anglie. A z Německa už potom je to snadné to dovést. Že? Takže určitě pro nás víc šance si to vyzkoušet. Mně hmm. napadlo, že tím, jak jsme se tady bavili v poslední době hodně o Apple TV, tak tam v tomhle segmentu by jako něco mohlo být. To by mě bavilo, ať už nějaká nová generace, já koukám, že já ji čekám a, na podzim, ta poslední tě, je z roku 2022 podzimno. Mm, já si myslím, že podzim. Takže je TV. asi spíš ten podzim po těch dvou letech by to tak jako vycházelo. Teďka má 15 měsíců, ale tady o tom by něco jako zmínit mohl. To samý třeba, když už vlastně jsme se tady bavili o tom Ertagu, tak ten je z roku 2021, že? Takže to už jsou tři roky. Ale co na něm chceš mít? No něco bych tam přidal. Ale co? A <laughs> je to zajímavější. No, ale nic. A nebo trochu zmínil design třeba, nebo ok. víš, a to má nějaký to vočko. A to má to očko, ne, dobře. Beru. Ale jako jinak. Nebo... To je finální verze podle mě. A hodně teďka i zlevňoval, že jo, ten AirTag. Vím, že taky je spousta akcí i na, ten, na to balení těch čtyř AirTagů, takže jako šlo ušetřit docela dost stovek, tak možná a no a naše tipy, kdy ta Keynote teda bude? Hmm, někdy k konci března. Myslíš konec hmm, března? Nějak poslední týden, ale datum ti neřeknu. Tak já dám, že bude půlka března. OK. No, já myslím, že jsme to schrnuli a víc z toho asi jako nečekáme. Zase, když si vezmu to, co jsme tady řekli, tak to může být třeba hodinová keynote, taková asi zase jako rychlejší, svižnější. Dá se předpokládat, že všechno bude přetočený, takže ty přetočený segmenty, na který jsme zvyklí, asi pořád budou. Nemyslím si, že v dohlední době Apple přejde na živou akci, tak, aby tam ty lidi živě vystupovali a přetočený to nebylo. Takže... Těšíme se na to, my to zase budeme přenášet, pokusíme se udělat nějaký online stream, ať jste v obrazu, a můžeme si o tom popovídat online taky potom u toho streamu. No, tak já myslím, že si máme na co těšit. Děkujeme za to, že jste nás doposlouchali až sem. Vážíme si toho. Využívat a poslouchat nás můžete na podcastových platformách, ať už to jsou Apple Podcasty, Spotify, Google podcasty, U Radio Talk, Lekton a na našem webu appliště.cz Takže děkujeme moc, komentujte, podporujte a za týden jsme tu znova. Ahoj. Čau, čau.